Jirko, já ho spojím. Ale on to
to máme málo vzduchu, prosím tě, na fotku. Thank you.
No, dobře, a vy jste to malý. Thank you.
nějakým světlem, takový zátiší. Tondo, no? Tak CSD jsou vyplý úplně, jo? Končí ten plot dobře. Končí nebo začíná? Končí od nás nebo začíná od nás? Tak podle mě začíná tady, takže končí tam. Do osobního platu číslo 31 700 bez...